Dobrý den, ahoj. Dnes jsem si pro vás připravila výjimečně měkoučký, křehoučký piškot. Budeme ho dělat do formy, samozřejmě podle toho, jakou kdo má. Já jsem si vzala kulatou, vyložila jsem si ji pečícím papírem a bude se to dělat ve vodní lázni. Takže tadyhle mám připravený už plech, do toho to potom vlastně jakoby vložím kolem vodu a dáme do trouby. Tak, jdeme to zkusit. Jako první budu potřebovat 80 gramů mléka a 50 gramů oleje na vaření. Já použiji kokosový olej, tento. Takže si to navážím. 80 mléka. Takže máme rozehřáto. I zahřáto. A teď do toho vpravíme 80 gramů hladké mouky. Takže 80 gramů hladké mouky. Přidáme 5 žloutků. Bílky si dáváme zvlášť, protože ty budeme potřebovat na sníh. Takže takhle jeden žloutek. Druhý. Třetí. Takže čtvrtý, pátý, žloutky máme, dáme je stranou. Teď si dáme bílky, do bílků si dáme 80 gramů cukru, může být krupice. Tak jsem trošku dala víc. Malinko tak necháme. Budeme mít sladší. A rozmixujeme si sníh. Takže bílky jsou hotové, dáme si je zatím takhle vedle a rozšleháme si žloutky s moukou, mlíkem a olejem. Takže až to krásně bude vyšlehané, přidáme vanilkový extrakt. Kapiček stačí. Takže tady máme vanilkový extrakt. No, není moc
moc vidět. Takže jestli se mi to podaří otevřít. Bych vám to ukázala. No, tak ono to jen tak nepůjde. Takže takhle. Máme nakapáno asi tolik, jestli to tam je vidět. Ještě zašlehám. Tak. Hotovo a opatrně vmícháme bílky. Obráceně, klidně do bílku stáhnu. Krásně to promícháme. Pěkně pomaloučku, polehoučku. Sníh je krásně tuhej. Aby jsme to měli jakože všude. Tak já bych řekla, že mám všude promícháno a dáme do formy. Tak, jestli to takhle rozprostřeme všude. Takže forma je v pekáči, který je napuštěný vodou a dáme takhle péci. Pečení by mělo přibližně trvat kolem hodiny, takže za hodinku pustíme. Takže mrknu po 50 minutách. Je, trošku se nám to zamlžilo. Vypadá, že už je. Takže asi všechno vypneme a vytáhneme. Takže 50 minut teda stačilo. Ještě jsem zapomněla, že jsem měla ta mouka prosát. Takže tak ještě zkusím. Jo, jo, mouka jsou krásný. Nic. Takže vyjmeme z té vody, necháme vychladnout. Pak si ještě ukážeme, jak ten dortík vypadá piškotový.
Takže vyndala jsem z vody a takhle jsem lehce zkusila. Je to strašně krásně měkoučký. Tak, zkusíme odstranit takhle. Ty jo, opravdu měkoučký, ježiši. Že tam mám ten hnědej papír, že jo, ten musím taky nějak sundat. Takže jsem odstranila spodní část toho papíru a boh, to je fakt úplně, podívejte, jak se to krásná. Je ještě teplá teda, ale výborná. Takže já ji ještě otočím. Takže je otočená a uvidím, s čím ji budu podávat. Takže už je půlka snězená. Je to teda výborný. Tak já vám jenom ukážu, jak to aranžuju. Ukrojím kousek. Vršek natřu domácí meruňkovou marmeládou. Tím, že je to nízký, tak jsem to nechtěla mazat uprostřed, že bych to špatně rozkrajovala. Meruňková marmeláda je taková příjemně kyselá, takže se to k tomu opravdu hodí. Pak jsem si udělala takhle šlehačku domácí. Nemám ráda sprejovou. Tak. Posypeme kakaem. Mám tady neskvika. Tak. A já vám přeji dobrou chuť. Pokud se vám video líbilo, dejte like. Můžete dát i odběr, budu ráda. A příště zase nashledanou.